Od začátku my říkáme, že jsme připraveni na sebe vzít solidaritu a díl odpovědnosti. Jde o to, že to musí být naše rozhodnutí a že musíme být schopni mít dostatek prostoru na to, abychom provedli například ty zkoumání bezpečnostní, abychom vyloučili bezpečnostní rizika. To znamená, za těch podmínek, které jsme řekli, my jsme připraveni se podílet. Pane ministře, co říkáte na výsledky voleb v Sýrii, kde zvítězil Asad, ovšem tyto volby Západ neuznává. Jaký má postoj Česká republika? Tak tyto volby zřejmě nejsou ty, které by nám přinesly řešení. Já bych se soustředil na jednání a hovory, které se vedou dnes se všemi představiteli i umírněné opozice, i představitelů současného režimu. A to jsou volby, které by měly připravit volby, které by skutečně byly regulérní, nebo řekněme, které by byly natolik regulérní, abychom mohli mluvit o opravdu nové reprezentaci všech Syřanů. To si myslím, že je před námi a tyhle volby to nevyřeší.